Pořad přináší Reality Gaia. Již 15 let váš kvalitní, profesionální a bezpečný partner na trhu s nemovitostmi. Taky jste si v minulosti půjčili peníze a vaše finanční situace se v poslední době zhoršila, takže je nemůžete vrátit? Nezaplatili jste v minulosti uloženou pokutu, protože jste ztratili složenku pro zaplacení? Zjednodušeně řečeno, pro miliony i pro tisíce vás může navštívit exekutor. Jeho cílem je, aby dlužník splnil dluh, zpravidla uhradil dlužnou peněžitou částku. V dnešním realitním magazínu se zaměříme právě na problematiku exekucí a jejich dopad na převod nemovitostí. Exekučním řádem byla v roce 2001 založena nová právnická profese soudního exekutora, který vede exekutorský úřad a za úplatu vykonává na území celé České republiky exekuční a další činnost. Činnost exekutora se považuje za činnost soudu a exekutor má při výkonu některých činností postavení veřejného činitele. Exekutor má také pravomoc obrátit se na různé subjekty s dotazy po majetku povinného. Na začátku je například již zmíněná nezaplacená pokuta a pak už jde vše ráz na ráz. Soud nařídí na základě návrhu oprávněného, tedy věřitele, exekuci proti povinnému, tedy dlužníkovi, a jmenuje exekutora. Zavedením generálního inhibitoria, to jest generálního zákazu převádět majetek, bylo zdůrazněno upřednostnění úhrady byť nicotné pohledávky před možností dlužníka nakládat se svým celým majetkem. Tento zákaz převodu například vyznačí katastrální úřad neprodleně po doručení usnesení o nařízení exekuce. Tím možnost prodeje ne nemovitosti, ale i dalšího majetku dlužníka do ukončení exekučního řízení končí. Dluh se pak začíná rychle zvyšovat. Odměna exekutora tvoří přibližně 15% z dlužné částky. Vedle odměny má exekutor rovněž nárok na úhradu hotových nákladů, které se zpravidla pohybují v řádech tisíců korun. Exekutor volí ze způsobů exekuce zpravidla tyto: přikázání pohledávky z účtu dlužníka, prodej movitých věcí v dražbě nebo prodej nemovitostí rovněž v dražbě. Exekutor není nařízením exekuce omezen ve výběru způsobu provedení exekuce a proto je možné, aby najednou jednotlivými exekučními příkazy postihl veškerý majetek dlužníka, pokud ovšem o něm bude mít povědomost. Od auta přes peníze na účtech v bance, spotřebiče v domácnosti až po rodinný dům. Vraťme se tedy k nemovitostem. Exekutor nejdříve nechá znalce ocenit nemovitost a stanovit tržní hodnotu nemovitosti. Pak je vydána dražební vyhláška, která mimo jiné obsahuje vyvolávací cenu, která je stanovena ve výši 2/3 tržní hodnoty. Od částky dosažené v dražbě se dále odečte odměna exekutora a jeho náklady. Z tohoto jednoduchého výpočtu vyplývá, že na úhradu dluhu jde zpravidla méně než 50% tržní hodnoty nemovitosti. Druhá polovina nemovitosti, často postavené za léta dřiny a odříkání či splácení hypotéky, přichází vniveč. Exekuční řízení jsou v posledních letech velmi oblíbené a v letošním roce se očekává více než 270 000 nařízených exekucí proti dlužníkům. Problematika exekucí je velmi složitá a dá se říci, že na cíli obyčejného člověka. Zkrátka dluhy se vyplácí platit a zejména jste-li vlastníky nějaké nemovitosti. V případě, že je již úhrada dluhu nad cíli dlužníka, vyplatí se nemovitost či jiný majetek prodat, a to dříve, než je nařízena exekuce a dostaví se exekutor.